Lín obecný, latinsky tinka tinka, je kaprovitá ryba střední velikosti s charakteristickými rozpoznávacími znaky. Především jsou to velmi jemné, hluboko vrostlé šupiny na zelenalé barvy. Dále černé, oblé ploutve a oční duhovka zbarvená do oranžova. Délka břišních ploutví je jednoduchým rozpoznávacím znakem pohlaví. Samci mají tyto ploutve výrazně delší, překrývají žitní otvor. V přírodě se vytírá v květnu až v červnu v zarostlých partiích rybníků a řek. Podle výtěrového substrátu patří do skupiny ryb fitofilních s výtěrem takzvaně vícedávkovým. Generační líny chováme v malých rybníčcích. Líni vyžadují nižší pH a teplou vodu. Před výtěrem je navážíme do líhně a selektujeme podle pohlaví. U lína je pohlaví snadno rozpoznatelné podle stavby těla a ploutví. Mlíčáci mají řádově mohutnější ploutve než jikernačky. Hlavním rozpoznávacím znakem jsou ploutve břišní, které u mlíčáka překrývají papilu. Mají silné první paprsky a při uchopení je mlíčák prohne do jakési misky. U jikernačky většinou nedosahují až k papile a bývají menší. Podle papily můžeme rozpoznávat pohlaví línů, stejně jako u ostatních kaprovitých ryb. Pro hypofyzaci línů používáme látku Ovopel maďarské výroby. Pro výpočet dávky vážíme líny dohromady, vždy ale jikernačky a mlíčáky zvlášť. Množství hypofýzy se stanoví váhovým průměrem. Celková dávka Ovopelu je 3 až 4 mg na 1 kg živé váhy. Ovopel se drtí ve třecí misce a ředí se s 0,6% fyziologického roztoku, NaCl, destilovaná voda. Po důkladném rozmíchání se injekčně aplikuje rybám. Pro aplikaci hypofýzy máme 3 místa na těle ryb. Hřbetní svalovina, gonády, srdeční krajina. Líny hypofyzujeme do břišní dutiny, gonády, buď do jedné nebo do obou. Mlíčáky stejně jako kapra pouze jednorázově, jikernačky ve dvou dávkách. Specifikum lína je takzvaný vícedávkový výtěr. V přirozeném prostředí se nevytírá najednou, ale několikrát. Dvakrát až třikrát během výtěrového období, podle podmínek a dozrávání jiker. Při umělém výtěru se většinou daří vytírat líny pomocí hormonální stimulace naráz. Relativní plodnost lína je 100 000 až 200 000 jiker na 1 kg hmotnosti jikernačky. Jikry jsou žlutozelené, silně lepivé. Velikost jiker lína je 0,7 mm povytření po nabobtnání až 1,3 mm. Jikernačky vytíráme do suché misky, podle množství a kvality jiker vždy od více samic dohromady. Jikry jsou velmi citlivé. Necháváme je do misky opatrně stékat po jejím okraji. Jikry vážíme po vytření, před oplozením. Musíme dodržet množství vhodné k inkubování na aparátu. V cukské lahvi cca 200 gramů. Líny inkubujeme v cukských lahvích. I hned po vytření oplodňujeme mlíčím také od více mlíčáků přímo v misce, takzvaný polyspermní způsob oplození. Množství spermatu získaného od mlíčáků bývá malé. Hmotnost jiker je důležitá také pro vypočítání množství alkalázy potřebné pro odlepkování. Lín má velmi lepivé jikry. Správné odlepkování je tedy pro inkubaci jiker velmi důležité. Proces oplozování spustíme přilitím vody do opatrně promíchaných jiker a mlíčí. Doba životnosti spermií lína je delší než u ostatních kaprovitých ryb. Zároveň i bobtnavost jiker je pomalejší a trvá déle. Proto necháváme oplozování probíhat až 4 minuty. Počas oplozování opatrně promícháváme. Ke konci oplozování nám už jikry začínají lepit. Tehdy začínáme odlepkovat. Odlepkování probíhá také v misce podle určeného času a koncentrace alkalázy. Také při odlepkování jikry opatrně promícháváme.
Po uplynutí potřebné doby jikry přeléváme do cukských lahví. Tam se proces odlepkování zastaví. Jikry se promíjí vodou a začíná inkubace. Po přelití na aparáty nám jikry lína ještě bobtnají. Lín potřebuje ke zdárné inkubaci teplotu 21 až 22 stupňů Celsia. Inkubační doba se udává v denních stupních. To je součet průměrných denních teplot. U lína je to 60 až 65 denních stupňů. Během inkubace odsáváme hadičkou mrtvé a poškozené jikry. Při napadení jiker plísňovým onemocněním léčíme koupelemi. Po uplynutí inkubační doby se líhne váčkový plůdek. V začátku doby líhnutí lze pozorovat v láhvi několik prvních jedinců. Poté nastává hromadné líhnutí, kulení. Váčkový plůdek v jikře začne vylučovat tzv. Kulící enzym. Čím je větší koncentrace enzymu ve vodě a v aparátu, tím rychleji a snáze se rybky líhnou. Líní embryo nepřesáváme po vylíhnutí do kolébek. Necháváme jej v lahvích. Postupem času si rybičky do připravených kolébek přeplavou sami. Pro následný vývoj se přilepí žlázou na hlavě k připraveným březovým větvičkám. Prochází vývojem, během něhož se jim dotváří trávicí a dýchací ústrojí. Po naplnění plynového měchýře vzduchem, nadechnutí, můžeme vysazovat.